Dnes se podíváme na rozdělání ohně trošku netradičním způsobem. Mám tady dvě baterie, ačkový. Mám tady žvejkačky. Žvejkačky takhle plochý jsou nejlepší na světě. Takže si dám žvejkačku do pusy. Utrhnu takovýhle kousek. Mínusem položím baterku na. Dám si takovýhle. Takhle si natrhám ten papír. A teď jenom dám plus a mínus. A už to frčí. Od tohohle podpálím už všechno.